Pokud jste vyrostli jako já na webových flashovkách, tak pro vás byl rok 2021 skutečnou ranou. Adobe přestalo podporovat Flash, čímž přestalo být možné všechny ikonické hry ze starých časů hrát. Tedy na Sure Studio jsme flashovkám udělali takový pomník, když jsme se rozloučili s několika desítkami těch nejlepších. Dneska si ale popovídáme o tom, jak si můžete skoro úplně všechny Flash hry zahrát. A vlastně teď hned. Přeji pěkný den se Sure Studios, já jsem Aldirus a upřímně jsem po zrušení podpory Adobe Flash zlomil nad flashovkami hůl. Pak jednoho dne jsem ale jen tak bezvládně koukal do monitoru a tak nějak spoza mé hlavy mi vyskočila melodie. Musím si zahrát Age of War. Najednou jsem věděl, že musím udělat všechno proto, abych si svoje oblíbené hry z dětství ještě jednou zahrál. Upřímně jsem ale nečekal, jak snadné to bude. Byl to pocit, jako když si uvědomíte, že to slovo v osmi směrci je knihovna. Prostě svět byl zase příjemnější. Víte, i když nemůžete flashovky hrát přímo v prohlížeči, ty soubory tam pořád existují. No a když Adobe zrušilo svou podporu Flashe, tak tohle byl můj plán, stáhnout si ty Flash hry. Stačí jít na stránku, kde byla Flash hra dřív a zmáčknout Ctrl a U. To vám otevře nové okno se spoustou věcí, které vůbec nemusíte řešit. Stačí vám pomocí vyhledávání Ctrl F najít .s2tvf. SVF je formát flashových souborů, takže po jeho stažení vám vlastně stačí jakýkoliv přehrávač souborů SVF a je to. Je to časově náročné a z nějakého důvodu to často nefunguje. To samé emulátory a downgradeovat svůj prohlížeč kvůli flash hrám se mi fakt nechce. I proto jsem se na to před těmi dvěma lety vykašlal. Je důležité říct, že Flash byl ze strany Adobe zrušen z dost validních důvodů. Především byl kvůli své zastaralosti bezpečnostním rizikem a druhák ho vlastně už nikdo nepoužíval. Doslova jediný místo, kde byste se s Flashem mohli setkat, byly právě ty staré hry. Některé, jako právě Happy Wheels, jejich tvůrci po konci podpory Flashe převedli na HTML. Takovéhle záchrany se ale dočkaly jen ty skutečně nejpopulárnější flashovky se širokou fanouškovskou základnou a aktivními vývojáři. Naprostá většina flashovek ale takové štěstí neměla. Navíc přechod na HTML u spousty her nevyšel podle očekávání, jako například právě u druhé Age of War, kde jsou úplně rozbitý turetky. Naštěstí existuje záchrana flash her. Obrovský archív plný více než 150 000 flash her. Flashpoint si můžete stáhnout na jejich stránkách, jedná se o projekt, který má jediný cíl. Umožnit fanouškům starých flashovek zahrát si hry jejich dětství. Osobně jsem byl skutečně mile překvapen, jak všechno funguje dobře. Můžete si stáhnout menší verzi Infinity s těmi nejznámějšími hrami, nebo plnou Ultimate s úplně vším. Spousta her má na Flashpointu i několik svých různých verzí. Archiv se neustále rozšiřuje, můžete jim navrhnout, které hry zakomponovat, nebo přímo vytvořit flash hru nebo animaci do Flashpointu. Asi je důležitý říct, že minimálně já vidím rozdíl v tom, co dělá Flashpoint a pirátstvím. Ano, jedná se o archiv her, které můžou lidi hrát instantně a zadarmo. Nicméně Flash hry si dneska skutečně jinak v podstatě zahrát nejde. Všechny tyhle hry byly zdarma ke hraní online, jejich tvůrci v podstatě vydělávali pouze na reklamách, které se ukazovaly vedle těch her. Flashovky navíc fungovaly na principu, že se hodně rychle šířily po internetu na různých stránkách. Byla to ta doba internetu, kdy tvůrci chtěli, abyste v uvozovkách ukradli jejich hru a dali ji na svůj web. Vývojáři od Armor Games po Newgrounds chtěli, abyste jejich hry objevili na různých webech třetích stran, jako jsou onlineovky, webgames nebo 1001 her. Ta ztráta za reklamy byla v pohodě, protože vlastně většina vývojářů dělala ty hry úplně zadarmo tak jako tak, prostě proto, že chtěli dostat svoje hry mezi co nejvíc lidí. Navíc spousta z nich používá assety z jiných her. Jednoduše, flash hry jsou prostě relikty z doby, kdy internet fungoval prostě trochu jinak. Myslím si, že dát k dispozici
pozici ztracená média, nevydělávat na tom, nikoho tím neohrozit, to podle mě je naprosto v pořádku a nemám problém s tím vám to doporučit. Co se týče bezpečnosti Flashpointu, tak zatím nejsou známa žádná rizika. Pochopitelně doporučuji opatrnost, ale za tu dobu, co Flashpoint funguje, zatím nejsou známy žádné bezpečnostní problémy. Každopádně já doufám, že pokud jste o existenci Flashpointu doteď neviděli, tak nyní už víte, že si můžete vaše oblíbené hry ještě jednou užít. Pro dnešek to bude všechno, já budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Mám chuť zahrát nějaké flashovky na streamu, tak se brzo zase uvidíme. Nechte mě ještě poděkovat členům kanálu, jako třeba Ondřej Novák a Captain Omikron, kteří nás podporují 5. úrovní prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj Relich a Voxus Obecný, kteří nás podporují 4. úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.